Myslím, že tak do 10 minut bych to dal dohromady. Stejně musíte ten úkol udělat a myslím si, že teď vám ušetřím dost času, když vám to řeknu. No, tak Tak to za byste mě byl hodnej. ano. Že jo, já si taky říkám, že jsem vlastně jako, jak to říct, dobroděj. Tak, hele, já to udělám na ty tabule, je to trochu odsejpá. Takže v prvním případě to uděláte tak, ježišmarja, co je to tohle, tenký a černý. V prvním případě, MOSFETový případ, MOSFET, já to už přeháním, MOSFET switch. Tak, máte tady toho MOSFETa, jsou takhle tři čárky a jedna čárka proti tomu s indukovaným N kanálem, teda s indukovaným, se zabudovaným N kanálem. Tady máte, co tam máte? Žárovku. Žárovka. Ta žárovka má nějaké vlastnosti, z toho vytáhnete, jaký má napětí a proudy. A z toho zjistíte, jestli ten MOSFET náhodou nezabijete, když to do toho pustíte. Tak, teď vy si chcete tady z tohohle toho, tady máte vlastně 12 V, že jo? Všechno je to 12 V. Tady máte 12 V a vy sem potřebujete narvat nějakých podle toho, kolik ten transistor se otevře. Máte to v tom katalogu. Tohle je ten transistor IEF 540N. Takže vy musíte zjistit to prahové napětí, to V threshold. To si zjistíte v katalogu. Katalog. Když to tam zjistíte, tak to teď uděláte to, že si vezmete dva odpory, ty odpory dáte velký a tím tečou malinkatý proudy a vyrobíte si napěťový dělič. Tady to bude obvod gateu 1, odpor gateu 2. Tady si dáte, že potřebujete spočítat dělič. Spočítat napěťový dělič, který z 12 V udělá 3. Dáte to všichni dohromady, prosím vás, řekněte, že jo. Please do it. Opravdu, dáme všichni dohromady napěťový dělič, ne? Co? Tak někdo, jo, ne? Pan Urban, dáte dohromady napěťový dělič? Nevím. Jo. Hej, teď se to napěťový dělič, teďte se. Napěťový dělič je tohle. Tady je 12 V, tady je 5 V, je to taková ta věc ze základu elektrotechniky, bych řekl tak z prváků, po dvou měsících se to tam učí. Tak tohle prostě musíte dát dohromady. Když už se máte tohleto, tak výšku už se nehodlám snižovat. Další věc. Máte teda ten motůrek a máte úkol. Obyčejným bipolárem, transistorem, ho setnout na 100% a 50%. Motůrek pro 100% znamená, že to ten motorek je 12 V a 1 W. Takže u motorku 100% bude 12, u motorku 50% bude kolik? Pan kdo? Titěra. Pane Titěra, poloviční výkon motorku, kolik to bude napětí? 6. Výborně, 6 V. Tak. Což se nám překládá do naprosto typického, tupého, úplně primitivního řešení transistorového obvodu, který jsme tady dělali milionkrát. Tak. Jsme v autě, 12 V, je to třeba motorek na větráček, aby vám v létě nebylo horko, když je zespaň málo vytáhne. Tak. A vedle. Máte nějaký, jako vždycky, máte nějaký H21. Jo, a teď vy máte zadaný transistor. Ten transistor se jmenuje BUD38. Mám pocit, že to vypadá takhle. Je to takový ten špunt, co tady byl minule. Najděte si, jaký ten transistor má H21. A teď už je to úplně prostě tupý, obyčejný spočítání tohohle. Myslím, že jste to měl jako jeden úplně z prvních případů s panem Walterem, kde přesně jste měli zadaný, že to UCE má být jedna polovina napájecího napětí.
A to je přesně tenhle ten případ. Takže si k tomu dopočítáte všechny ty proudy, tyhle ty věci, ty odpůrky a mně řeknete, ano, je to RC, vlastně RC je zadaný, RC víme, já to nemám jak smazat teďko, dá se to smazat. Ha, dá. Takže vy mně řeknete, jaký je odpor v bázi. To by bylo fajn, kdyby tam byl dvakrát podtržení, jsou to takový ty nejobyčejnější, ty to mější rovnice, ty tři, co tam jsou, takový ty dvě a půl rovnice, tak si to dáte dohromady takhle. Se rovná RB, IB, přičemž to IB je takový to H2,1 je, je IC lomeno IB plus napětí báze emitor, který je kolik? Kdo by mi to mohl říct? Pan Wiesner, jaký je typický napětí báze emitor a jak to tam furt opakujeme? Pojďte. Třeba nějakých 0,7. Krása, výborně, 0,7, to jen tak jako naznačím, 0,7 voltů. Hodíte to do té kalkulačky, ven vám vypadne RB, postavíte to v simulátoru, krásný print screen, jak se ptala slečna Jircová, 50% nebo 100%, jděte ten 50%, a musíte ten mozek zapnout trošku víc. U toho 100%, prosím vás, rozdíl 100% verze, já tady udělám, jak to udělám, teď už to nějak neudělám. Tak modrá bude ta 50% a nějaká, jaká barva? Růžová. Mám rád růžová. Ne, růžová prostě nebude. Bílá. Nebude, chcete bílou, jo? Dáte propad, dáme tam tu žlutou. Oni nějak ty ostatní se nechce makat. Tak, teď jsem to posral. Ne, dobrý to mám. Žlutá bude takhle. Tak. Pro 100% variantu uděláte to, teď to budeme psát žlutou na žlutej, na bílej papír, jo? No, tak to je nějaká legrace. Pro tu 100% variantu, hleďte, jednak buď si můžete v tom katalogu najít, pro ty talentovanější a víc zaměřený tímto směrem lidi, najděte si v katalogu, kolik je úbytek napětí na tom transistoru, když je sepnutej, je to nějaký číslo, nějaké to tam napsané, nevím kolik to je, budou to nějaký desetiny voltů na výkonový transistoru. Chcete to mít co nejmín, pro boha. Že? Ale já teď úplně jako nevím, kolik to je. Takže vy musíte zjistit ten prout, jaký tam bude. Takže RC krát IC plus to UCE. Takže buď to je z katalogu, a nebo tam rovnou napište, že to je nula. Protože vy chcete, aby to byla nula, jako čím víc to bude, tím víc vás bude bolet hlava z toho, jak se ten transistor bude zahřívat. Takže vy vlastně vidíte, že ten proud tím odporem je normální proud, který byste tam čekali, když ten motůrek to hulí, jak kdyby tam ten transistor vůbec nebyl. A zase se dostáváme zpátky do té nejobyčejnější, nejpitomnější rovnice pro tu levou část, kde to bude to RB krát IB plus to UB, jak pan Wiesner říkal, těch 0,7 voltů, přičemž to IB vytáhnete zase přes to H2,1, který máte z katalogu. A tady se tady učíme. Lopin. To je všechno. A uděláte z toho nějaký hezký, hygienický, očíslovaný protokol.